Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 15. října, mikrofonu vás společnost XT Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší seance, jak vidíte, tak na trzích lehce nervózní v Americe i v Evropě. O, když v Evropě, řada indexů v Evropě klesala, některé rostly, ale v Americe jsme šli kompletně do červených čísel s tím, že Nasdaq to táhnul dolů asi nejvíce, ale ten rozdíl od S&P 500 není tak velký. Nasdaq 8% a S&P 500 necelých 7% v mínusu. Ty objevy byly zhruba nějaký 10-15% pod průměrem, takže docela normální seance, trošku nervózní, ale v podstatě nic úplně velkého se nestalo. Ta korekce včera zdá se opět do jisté míry souvisela s tím už skoro nekončícím tématem fiskálního stimulu. Včera zazněl další koment od Mnuchina, který potvrdil, že po telefonátu s Nancy Pelosi zatím žádná dohoda na stole není a šance na fiskální stimul do voleb jsou prý podle něj malé. Takže asi jedna z těch nepříjemných zpráv, která částečně přispěla k tomu, že ty indexy včera zamířili níže. Jinak hodně se mluví samozřejmě i nadále o covidu. Covid to dál válcuje Evropu. Itálie včera největší přírůstek nových nakažených vůbec za dosavadní pandemii. V Paříži zaveden zákaz vycházení. V Německu varovala Merkelová před tím, že pokud to ještě fluku půjde takhle dále, tak budou muset zavádět nová opatření. Takže ta situace samozřejmě není úplně ideální, když to řeknu hodně lehce. S tím, že včera rekordní počet nových nakažených ve světě, už se to pomaličku blíží k 400 tisícům. Co je pozitivní, je, že když se třeba podívám na tu Itálii, tak přestože včera teda rekordní počty nějakých 7300 nových nakažených, tak ty počty obětí jsou stále, řekl bych, velmi malé v porovnání s tím, kde byly v tom dubnu. Uvidíme, jestli to nezačne trošku zvyšovat v těch nadcházejících dnech, ale asi to je způsobeno tím, že se mnohem více testuje taky a ta pozitivita, ta míra pozitivity, řekněme, je nižší a tohle je hlavní důvod, proč zatím Evropa je schopna nějakým způsobem prostě fungovat, protože pokud by samozřejmě začaly výrazně narůstat ty počty obětí, tak by ty lockdowny byly mnohem větší a to by bylo docela průšvih. Takže tohle to číslo si myslím, že zapotřebí sledovat do těch nadcházících 2, 3, 4 týdnů. Uvidíme, jak se to dál vyvíjet. Ochladilo se, těch lidí, těch nemocných je více, ale počet obětí, počet hospitalizovaných zatím výrazně nižší, než kdy jsme byli v průběhu toho března a dubna. Jinak jenom tak pro zajímavost, když se podíváme třeba na další země v Evropě, tak Francie. No, tady už ty čísla jsou hodně vysoké. No, vidíte, že ty počty nových nakažených výrazně nad úrovněmi z dubna a počty obětí, ale stále relativně nízké. No, takže v porovnání s tím, že je zajímavé, že to zatím se daří držet takhle na nízkých úrovních, ale samozřejmě to znamená, že to musí být i takhle dlouhodobě. Jinak ten počet, když se dlouho nedíval ty statistiky, tak schválně. USA stále první, ale Indie za chvilku asi Spojené státy překoná, Brazílie, Rusko, Španělsko. Hodně ta Jižní Amerika se dostala do popředí. Jo, takže tohle je věc, která nás bude na trzích trápit ještě další dobu samozřejmě. Jinak včera reportovali další americké společnosti. Wells Fargo i nadále se potvrzuje, že je ošklivým kočátkem mezi americkými bankami. Ta čísla, jak oni mají FC. Ta čísla nebyla úplně dobrá, výrazné snížení zisku. Tak. Vteřinku. Včera minus 6%. No. Výrazné snížení zisku, varování, že by net interest income v roce 2021 mohl klesnout. Bank of America taky žádná sláva, včera hodně slabý výsledků, díky hodně slabým výsledkům tradingu. Když se podíváme na Bank of America. Ale ne. Tak.
kolik měli včera, minus 5%. Výjimkou byli Goldmani, klasika, prostě oni dokazují, že jsou totální alfa na Wall Street. Goldmani měli velmi dobré výsledky, obzvlášť tradingu, fixed income oddělení, ale i equity, takže ty na tom byly podstatně lépe. Myslím, že ta akce nakonec taky trošku klesla, ale ne, nakonec to zvládli trošku růst. Takže ti dokazují, že prostě oni vydělávají za každé situace, obzvlášť teda taky vydělávají, když na těch trzích panuje nervozita. Revenue mají nějaký 10 miliard, net income 3,5 miliardy, v podstatě nejlepší kvartál a za hodně dlouhou dobu asi. No. Já nevím, kdy měli na poslední 3,5 miliardy pro Boha. No, za hodně dlouhou dobu. Jo, prostě skvělé, skvělé čtvrtletí pro mě. Tam, když někdo na trzích problém, tak Goldmani z toho těží, protože jdou všichni za něma a všichni potřebují nějakým způsobem, já nevím, všechny společnosti potřebují získat novou likviditu, tak dělají emise nového dluhu přes ně a tak dále, takže tohle je prostě nejlepší finanční instituce asi v Americe, možná společně ještě s Morganem a JP Morgan. Takže banky se hodně liší. Viděli jste včera, že JP Morgan, ty to měly docela dobré, ty větší banky na tom až tak dobře nejsou, tam byly spíše zklamání. Jinak dneska jsem zachytil ráno ještě informaci, že Francie se chystá zavést digitální daň. To jsou ty daně, kterými chce Francie zdanit hlavně Facebook a Google, což asi u Francie moc nepřekvapuje, ale bude zajímavé sledovat, jakým způsobem na to bude reagovat Amerika, protože tam je docela pravděpodobné, že můžou přijít nějaké sankce ze strany Spojených států právě na EU a targetovat budou právě nějaké francouzské produkty. To je všechno víceméně k tomu včerejšku. Zase až tak moc se toho neudálo. Když se podíváme na makrokalendář, tak z těch fundamentů, co jsme tam měli, no moc tam toho nebylo. PPIka to nikoho nezajímalo. Byly tam nějaké projevy centrálních bankéřů zase. Zapojím si hlavně na adresu prostě té potřeby fiskálního stimulu, to už tak nějak všichni známe. To je pořád do kolečka. Takže ten makrokalendář nebyl zase až tak významný. Dnes ráno byly zveřejněny výsledky z Austrálie, z trhu práce, to byly lepší čísla. Počty zaměstnaných klesly v nějaký 29 tisíc, čekalo se minus 38, takže pozitivní. Nezaměstnanost klesla o 10, nebo rostla o desetinku, čekalo se, že bude na 7%, takže taky lehké překvapení. A jinak dnes víceméně máme tam ADP report z trhu práce, Filadelfský Fed, claimsy, Empire State Manufacturing Index, zásoby ropy ve Spojených státech, zase spousta centrálních bankéřů bude mluvit, a co je hlavní, tak to je ten evropský summit, na kterém se bude dnes řešit Brexit, bude se to táhnout ještě tuším do zítřka, takže tohle bude věc, která samozřejmě bude velmi zajímat o podniky na librových párech. Libra včera dokázala se trošku zvednout. Tam byly nějaké zprávy o těch vyjednáváních, že přestože jako to napětí tam je stále, tak Evropani údajně věří tomu, že prostě je možné dosáhnout nějaké dohody. Z Británie přichází trošku zase jiné zprávy. Johnson říká, že prostě teď se bude rozhodovat, jestli bude mít nějaké to další jednání smysl do budoucna nebo ne. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Jo, to jednání o Brexitu bude určitě důležité a může to na Libru, na Libře zanechat, no, na těch librových párech zanechat docela výraznou stopu. Jinak na těch dalších měnových párech včera eurodolar docela stabilní, tam žádná velká změna nebyla. Japonec nám lehce rostl, ale tak opět nějak v rámci těch mezí prostě z minulých seancí. Kanaďan stabilní, tam žádná velká změna. Australan dnes lehce pod tlakem i navzdory těm lepším výsledkům z trhu práce. Včera se držel. Novozelanděn stabilní. Zlato stabilní, 1900 dolarů, nebo včera trošku rostlo, ale tady se nic moc neděje už další dobu, stříbrná na tom podobně a ropa zase trochu silnější, takže taky se to ale prostě plácá, tam jako není moc co komentovat v těch posledních dnech. Prostě ti z vás, kteří obchodujete range,
tak asi to není úplně špatná strategie. Na většině měn, na většině komodit, jo, prostě tady ta stabilizace pokračuje prostě nahoru dolů pořád v nějakém range. No, máme zase indexy, které nám včera začaly trošku klesat, krypto se drží. Jo. Tak, pojďme se podívat na futures, co nám dělají dnes ráno. Vypadá to, že zatím je to lehce nervózní, jak v Americe, tak v Evropě. Evropě trochu víc, asi trošku doháníme ten včerejší propad ve Spojených státech. A ještě se pojďme podívat na výsledkovou sezónu, co tam dnes máme. Dnes tam to má být tuším míň. Charles Schwab bude reportovat, Morgan Stanley, no, další investiční banka, ti můžou být na tom taky docela dobře. A to je všechno z těch větších, takže dnes to nebude úplně nějak nabité. Jinak jsme se rozhodli, teďka ještě s Tomášem Vrankou řešíme, ale asi to dáme, že to povídání o trzích dáme příští týden, v pátek pravděpodobně. Tam by měly být příští týden nějaké zajímavé techy, takže bychom to spojovali potom s tím dalším povídáním o trzích, který bude příští, zase ten týden potom, příštím týdnu, které bude k volbám, tak to asi rozdělíme, takže uděláme 2 týdny po sobě povídání o trzích. Zatím je taková verze ještě trochu neoficiální, ale vypadá to, že to asi dáme. Tak jo, teď vše k tomu včerejšku a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším ranním komentářem. Zdravíčko, chtěl bych se vás zeptat, jak se správá STC akcie společnosti, které ztráta je 100%. Bohužel se jedna moje akcie k tomuto přibližuje a pokud bude v mínuse víc, jako je hodnota akcie, třeba mít free margin, nebo jak to funguje? Samuel, úplně nerozumím tomu dotazu. 100% z čeho je ta ztráta? Jakože, že mají ztrátu vyšší než je hodnota té akcie, to teoreticky se stát může. A že třeba akcie má hodnotu třeba 5 dolarů a firma má nějakou jednorázovou ztrátu vyšší než 5 dolarů, ale to nutně jako nic moc neznamená o ceně té akcie. Můžete mít ztrátu jednorázovou, ale ta akcie se může držet, protože je to třeba nějaký velký odpis goodwillu, jo? Takže tady těžko, těžko cokoliv k tomu říct. Jo? To neznamená, že ta akcie jako spadne na nulu, když má ztrátu, která je v hodnotě té akcie. Jo? Výhled pro tu firmu může být do budoucna docela pozitivní nebo neutrální nějaký, takže prostě to je jedno špatné období, jeden špatný kvartál, ale jedu dál, takže ta akcie pořád má nějakou hodnotu. Že nevím, těžko, těžko komentovat, jo? Nebyl jste moc specifický, ale těžko, těžko vám s tím dát radit. Zdravím, vím, že moc nekupujete tituly podle dividendy, ale můžeme se zeptat, jaký titul je ve vašem portfoliu momentálně dividendový lídr. Dividendový lídr, to znamená co? To znamená, jakože má nejvyšší dividendu? Momentální yield? Přiznám se, že nevím. Jo, já to tak moc jako neřeším. Já nad tím to nepřemýšlím. Jo. Mě něco vždycky zajímá, když tu akci kupuju, tak je ta hodnota té firmy, kterou si kupuju. Ne to, jako má tu dividendu. A kdybych si musel vybrat mezi dvěmi stejnými firmami, úplně stejnými firmami, stejný management, stejný business, prostě všechno stejné, jedna z nich nabízí dividendu a jedna z nich dividendu nedává a má, řekněme, a ty peníze prostě reinvestuje sama do sebe a má docela solidní výnos na ten investovaný kapitál, tak vždycky bych si vybral tu, která má ten slušný výnos na investovaný kapitál. Hold jsou prostě firmy, které už nemají moc s těma penězma co dělat a nemají jak moc investovat dobře, tak ty udělají lépe, když budou vyplácet dividendu. Pak jsou ještě firmy, které nemají moc co s těma penězma co dělat, ale ten management mermomocí chce prostě nějakým způsobem růst, dělá nesmyslné akvizice a tak dále, jo. Tak to je katastrofa. Ale jinak jako pokud jsou kvalitní firmy dobře řízené, jenom prostě ví moc dobře, že ten cashflow, který generují, prostě nemají kam investovat, tak je potřeba vyplácet dividendu. A i takovéhle firmy se mi líbí, prostě není nad dobře manažovanou firmu. Jako, tak já potom ty dividendy vezmu, hold, prostě zaplatíte daň těch 15%, ale vy to můžete použít na nějaké své vlastní investice. Takže samozřejmě ani tím dividendovým se nebráním, jenom prostě hold jako
je potřeba vědět, proč ta dividenda je placena. A jinak teda, když se tak podívám do telefonu na ty akcie, co mám, tak schválně, o která mě může dávat nejvyšší dividendu. Určitě ta Moneta dává pěknou, určitě Kinder Morgan dávají pěknou. Co tady ještě mám? No, asi bych řekl tyhle ty dvě, jinak jako tam nemám nějaké úplně velké dividendové tituly. A co, samozřejmě další firmy taky vyplácí, to jsou spíš třeba nevím, 2-3%, to není zas tak moc. Jak to vidím s americkými aerolinkami, především Deltu bych poprosil. No Deltu jsem komentoval včera, když zase koupil, jsem se tomu hluboce asi nevěnoval, ale ten názor můj je pořád stejný. Jo. Delta je podle mě nejlepší, nebo jedna z nejlepších international aerolinek na světě. Jo. Oni by mohli docela dost těžit z toho covidového chaosu, ale samozřejmě za předpokladu, že to nebude trvat jako extrémně dlouho. Jo, protože pokud bude, tak to sundá všechny prostě. A i Delta bude mít problémy. Ale za mě Delta je nejzdravější aerolinka. Z těch international, jo. Pokud v Americe jsou podle mě i zdravější aerolinky, jako je třeba ta Aljaška Airlines nebo Southwest, ale ty jsou vnitrostátní, jo. Což může být docela výhoda, protože pokud se nebudou otevírat ty mezinárodní, ale budou fungovat ty vnitrostátní, tak samozřejmě pro ty vnitrostátní je to lepší, ale jako mně se Delta líbí, já je nemám, já jsem je měl a pak jsem to prodal všechno a dal jsem to radši do Southwest, ale z těch international se mi líbí nejvíc určitě Delta. Jo, daří se jim se snižovat náklady, pořád mají velký cash burn, ale daří se jim to trošku osekávat. Určitě jsem na tom lépe než American nebo United. To si myslím, že je úplně bez diskuze. Ale prostě není to jednoduché, no. Není to jednoduché a užívají si trošku jako peklo. No. A je samozřejmě otázkou, jak dlouho ta COVID krize prostě tady s námi bude. No. To je čistě spekulativní momentální záležitost, protože k tomu není moc co říct. Aerolinka je to dobrá, management podle mého názoru mají taky velmi dobrý, ale v té akci klidně může být ještě výrazně níž, pokud prostě to tady s náma bude ještě dlouho. Bude se dát na XTBčku v budoucnu obchodovat ropa v jednotlivých měsíčních kontraktech? Spíš bych řekl, že ne. Jo, jsou to sjeblíčka, tam se točí vždycky ten front kontrakt vlastně do kolečka. Futures nabízet si myslím zatím jako plán úplně nemáme. Jako čisté futures. Dobrý den, díky za skvělá videa. Mohl byste se prosím podívat na společnost Omnicon Group? Bohužel neznám. Když tak zkuste být trošku specifický, jo. Já vůbec nevím, co to je zač. Dlouho sleduji firmu Davita, kterou má koupenou také Warren Buffett. Je to hodně zajímavá společnost na dialýzu ledvin. Jo. O nich jsem něco slyšel. Vypadá to, že jsou tam i zajímavé finanční výsledky. Mohl byste se na tom prosím podívat v Bloombergu? Jo, na to se podívám. Davita. Já vím, že něco říkali, že mají něco na tu dialýzu. Zase to je zajímavá společnost, že? Když se nad tím zamyslíte, tak jako ti mají o klienty postaráno. To je něco jak pohřební služba. Jako nechci být úplně cynický prostě, ale je to fakt, jako tohle je naprosto nezbytná záležitost. Samozřejmě, že můžou konkurence, může nějakým způsobem ohrozovat a tak dále, ale tak schválně. 10,8 miliard market cap. Ty tržby jsou plus minus jako stabilní až lehce rostoucí. Zisk je velmi pěkný, dá se vidět, že se jim daří zvyšovat margin, takže už jsou nějakých 900 milionech. Market cap nějakých 10 miliard. Krásný cash flow. Dluh je trochu, no, dluh je asi v pohodě, oni mají ještě nějaké 3 miliardy cashe. Tam je všechno na první, tam na takhle jako v rychlosti, to je typicky Buffettovská firma prostě. Tady je všechno v pořádku. Jo. Čitelná.
generuje cash flow. Není ani moc drahá. Jaký 12. Jo, tohle je zase jako, jo, ona, ten multiple je nižší díky tomu, že ty tržby nerostou moc, jo, takže to je ten hlavní uvozovkách problém, jo, ale díky tomu to zase není úplně drahá. Jo, tohle je zase typický příklad toho, o čem tady mluvím delší dobu, jo, že prostě přesto, že se mluví o tom, jak ty akcie jsou drahé, tak jako nejsou všechny drahé, jo, prostě jsou pak hlavně drahé ty, o kterých se hodně mluví, jo, takové ty, které prostě jsou profláknuté, techy a tak dále. Ale když se podíváte na nějaké takovéhle firmy, které prostě jsou finančně na tom úplně v pohodě, tak jako se prodávají za 12 násobek net income, jo. Což jako není vůbec špatné. Samozřejmě ten růst tam není bůh jak velký, ale rostou nějakou inflaci plus minus, takže je to firma, která prostě už je na trhu asi nějakým způsobem jako zavedená a samozřejmě tam asi se nedá očekávat, že najednou bude mnohem víc lidí potřebovat dializu ledvin, ale to vůbec nevadí, prostě pokud prostě vydělávají a nejsou drazí, tak oni úplně marné. Jo. Zajímavé, jako mají dividendu. Neplatí dividendu. Že zjevně všechno investují do sebe, což je fajn. Nebo možná splácejí dluh teďka. Takže ten dluh jim narostl asi o nějaké miliardu a půl, ale ten cash šel nahoru 2 miliardy na celé, takže asi splácejí. Zajímavý. Já se mrknu, co to vede za lidi. Problém u těch malých firm je, že těžko zjistíte něco víc o tom managementu, prostě s těma nejsou moc rozhovory, ale minimálně ty conference cally jsou. Takže se dá vždycky něco aspoň tak jako vyčíst, vyslechnout z tady tohohle. Já mám strašně moc na management. Pro mě to je vždycky první věc, na kterou se dívám, když se zajímám o nějakou firmu. Prostě. Tak pojďme dál. Dobrý den, včera jsem si chtěl otevřít malou spekulativní pozici na Xiaomi. Asi nemusím představovat, byl jsem však překvapen, že to z nějakého důvodu nejde. Nevíte prosím vás proč? Může to být tím, že mám data jen pro USA přes IB, nebo je tam nějaká jiná vychytávka. Kde jste se dotažil otevřít nějaké burze? Já vím, že jestli to bylo na té hongkongské, tak tam byl nějaký výpadek, tam bylo něco vůbec tomu tajfunu. Tak zkuste to třeba dneska, jestli to půjde. A nebo jestli, bacha na to, jestli třeba už byla zavřená možná. Jo. Pokud jste to zkoušel přes ten depository received v Americe, tak to vám neporadím, pokud vám to nešlo, to by vám mělo jít. No, ale zkuste mrknout, kde to máte na burze, jaké jsou hodiny a taky bacha na to, že včera z vašeho pohledu, to znamená předevčírem, jestli se napadlo, tak tam byla ta burza uzavřená kvůli tomu iPhoneu. Tak to mě napadlo jako takový tip možná pro vás, jinak nevím. Dobrý den, mohl byste se podívat na akci Verbund, obchodník s elektřinou, provozovatel větrných a vodních elektráren. Tak schválně. Viena. Evropské akcie. 19 miliard market cap při zisku 488 milionů. To není úplně levné. Hlavně na to, že ten zisk teda sice roste, ale nějak závratným tempem. Ale pardon, to jsou kvartální výsledky. A já jsem se pojedná, no to je krom samozřejmě K4 ještě. Dobře, takže znova. 19 miliard při net income 1 miliarda. To už není tak drahé, ale pořád to není úplně jak extra levné, ale už je to víceméně OK, nějaký řekněme 18 násobek. Třeba net income. Ne, pardon, znova. To je EBITDA, jo, už jsem doma, takže znova. 400 milionů net income. Dobře, takže to už zase není úplně levné. Jo, ty multiples mají kolik tady? 36. A tohle je zase problém jako těch evropských akcí. Já, jo,
V Evropě já mám pocit, ty akcie jsou prostě z nějakého důvodu řadě těch úplně normálních firm, které nejsou ničím jako speciální, tak prostě se často prodávají za jako dost vysoké násobky těch tržeb. A to je jenom můj pocit samozřejmě, jo? Jako, že ten trh funguje efektivně a většinou se to vyrovnává, takže tam asi bude nějaký důvod, ale já nevím, co zatím je. Ale tržby moc jako úplně asi nerostou. Tady byl tady nějaký nárůst toho 2019 asi o miliardu, ale tady to vypadá, že v těch dalších letech se budou plus minus držet. No, nějaký růst tam je, nějaké 4%, 5% třeba meziročně, ale to úplně není zas tak jako moc na to, aby ta valuace byla takhle vysoká. Jo, 36, 34, to je docela dost. Nevím, proč je to tak drahé. Asi k tomu bude nějaký dobrý důvod, který já neznám, nebo prostě ten trh trošku ustřelil. Těžko říct, to dluh je v pohodě, tam není problém. Ale to má valuaci jak nějaký jak nějaká technologická firma v Americe. No. Tady komentář ještě k tomu Ugi, děkuji za něj. Dobrý den, ještě jeden dotaz. Říkal jste, že máte pozici ve společnosti Kinder Morgan. Mám investováno podobně zaměřené společnosti Rubis, skladování a distribuce kapalin a plynů, ropné produkty, ropropan, butan. V některém z předchozích ranních komentářů jste zmínil, že francouzské společnosti si tam nemusíte, ale prosím, mohl byste se na ní podívat. Dneska se vám na ty vaše firmy dívám skoro všechny, takže podívám se tady na tady tuhle. No. Rubis, ticker Rui. Euronext, Paříž. Já ty francouzské moc nemusím, protože tam jsou vysoké daně, strašně složité tam s těma regulacema. Většinou ty firmy fakt jako na to, kolik vydělávají, tak mají nízké zisky. A tady to vypadá jak nějakých 4 miliardy, net, 4 miliardy tržby. Netinkám nějakých 300 milionů, 200 milionů. Dluh. Asi OK, jo, určitě OK, tam ten dluh není problém. Nevím, já těžko prostě k tomu cokoliv říct, jo. To další prostě firma jenom. Prostě, jo. Zkuste se trošku rozepsat, vždycky, když vás ta firma z nějakého důvodu zajímá, tak něco k tomu píšte zajímavého, prostě, já nevím, to, že skladují zemní plyn a tak dále, to dělají spousta firm. Čím je to zajímavé, jako dál, jo. Třeba když v tom pracujete, nebo já nevím, něco jste slyšeli, ale nevím, tohle se mi těžko komentuje, protože já to vůbec neznám, to je, firmy jsou tisíce, 10 000 a těžko k tomu cokoliv jako říct zajímavého, jo, ať prostě tady nepůsobím jak Jim Cramer. Tak dobrý den, dá se očekávat posílení dolarů na základě plánovaných nákupů dolarů Fedem? Pokud tedy chápu správně zprávu níže, Fed chce nakoupit 80 miliard USD. Může takový objem zahýbat s eurodolarem, nebo je to zanedbatelné a děje se to běžně? Takhle, tohle, co jste tady napsal, tak to neznamená, že chce kupovat 80 miliard dolarů, když ono se tak píše, ale ono to znamená, že oni budou nakupovat dluhopisy v objemu 80 miliard za 80 miliard dolarů. Takže to ve finále to znamená, že oni ty dolary budou nově prodávat, tisknout a nově prodávat. Takže to je spíš negativní pro dolar, ale zase těch 80 miliard dolarů, to oni v podstatě kupují pořád každý týden nějaké takovéhle věci, teďka obzvlášť, když jedou to kivíčko, takže tohle už je taková úplně normální věc a nikoho to moc nepřekvapí. Takže jo, spíš negativní a hlavně je to součást plánu, se kterým už ten trh dlouhodobě počítá, takže ve finále ten dopad žádný na ten trh není. Dobrý den, mám na vás takový obecný dotaz. Jelikož jsem drobný investor, tak jedna z možností, jak mohu trochu uchránit své investice do akcí, je diverzifikace, a to jak napříč sektory, tak i geograficky, i měnově. Rozhodl jsem se proto tři své pozice alokovat do ruských firm. Lukoil, Gazprom, Sberbank, všechny jsou koupeny na evropských burzách v měnách euro USD. Od některých zkušenějších investorů neustále slyším, že investování na EM sebou nese kromě politického rizika i měnové riziko. Mohl byste zde prosím nějak krátkosti rozebrat, jak se na mě může dotknout to, že například rubl k ostatním měnám nadále ještě klesal?
Neměly by být například ropné a plynské společnosti více vydělat, když jejich suroviny se vyvážejí za dolary, nebo bude například do dlouhodobém horizontu ruský rubl posilovat, tak to ovlivní cenu akcie. OK, rozumím. Takhle, to, že oni prodávají za dolary někam jinam, to vlastně je, to, že oslabuje rubl, se nějak neprojevuje. Jo? Oni prostě prodávají za dolaru někomu jinému a dostávají dolary. Problém je v tom, že oni mají samozřejmě taky spoustu tržeb v rublech. No a není to takhle u všech firm, prostě, ale logicky, pokud máte firmu, která, já nevím, podniká v Rusku a rubl výrazně oslabuje, tak té firmě pro vás jako zahraničního investora se může stát to, že prostě budou klesat ty tržby reálně. No. Samozřejmě, pokud je firma, která je schopná zvyšovat cenu rychle a není nějak kapitálově intenzivní, tak jim taky budou růst tržby v rublech a zase až tak velký dopad to mít nemůže. I když většinou ta vysoká inflace, to oslabování měn má negativní dopad na celý ten sektor. Ale jsou firmy, kterým to může škodit méně, a jsou firmy, kterým to může škodit více. Firmám tady to může škodit více, jsou firmy, které samozřejmě mají nějaké dlouhodobé kontrakty. No. A jo, mají prostě dané nějaké kontrakty na prodej něčeho, ať už je to ropa nebo čehokoliv jiného, na nějaké dlouhé roky dopředu za nějakou fixní cenu v těch rublech. V momentě, kdy ta cena prostě rublů klesá, tak oni začnou prodělávat. Jo. Asi to nebude zas tak úplně případ třeba těch těžařských firm, minimálně z té strany prodeje, protože jim prostě poroste ta cena toho produktu v rublech. A zase oni můžou mít problém v tom, že přece jenom je to hodně kapitálově intenzivní odvětví, jo, cena práce a tak dále, jim budou mít hodně růst taky náklady, třeba i více než ty tržby. A tady jako můžou, ta zisková marže může díky tomu klesat. Jo. Takže vždycky je potřeba vzít si firmu po firmě, ale obecně se dá říct, že prostě pokud, já nevím, jste v nějakém Turecku nebo v Rusku a začne výrazně klesat ta měna, tak se to jistým způsobem prostě projeví negativně i na tržbách té společnosti. Jo. Většinou je to potom skrze rostoucí náklady, které rostou rychleji než ty tržby, které taky nominálně rostou, ale prostě ta marže se snižuje. Tak jo, that's it, to vše. Děkuji za vaše otázky a samozřejmě pište dál a já se podívám zítra na ty, které jste mi dali pod dnešním ranním komentářem. Takže mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.